Pak bude rapa, tak si můžete těšit na rapa. Takže poprosím, Honziku. Maybe it's love.
ještě bych chtěl tady nás natáčit šikumy. To viděte, když jste tak co tady vypadala na jedna holka, tak prostě vždycky někdo, ne všichni můžou, a každopádně to by taky od nás, když pokročili velký talent, takže já vám